bych vědět, jak moc je účinná a jestli to nebude bolet. U procedury na kryolypolýzy máte pryč až po 3 měsících 25 až 30% tuku. Na jedno ošetření můžete jít na stejnou partii po 3 měsících. Kontraindikace jsou, jestli nejste těhotná, nekojíte, jestli nemáte nějaké zdravotní problémy se srdcem, jako kardiostimulátor a takhle, nemáte. Potom, jestli nemáte nějaké choroby, jakože ebolie, krev a takhle. Takže to bychom potom sepsali informovaný souhlas, kde vlastně bude vypsaný všechny kontraindikace, kdy jste tady byla, kdy vás pozvu na návštěvu na další ošetření. Tam vás potom poprosím o podpis a vlastně A břicho mě potom bolet nebude? ne, po proceduře vás bříško určitě bolet nebude. Před každou procedurou si klientku změříme. A zapíšeme do karty klienta. U kryolypolýzy záleží na velikosti tukové vrstvy. V tomhle případě si bříško rozdělíme na 4 části. A budeme ošetřovat následné partie. Spodní část bříška, druhou spodní část bříška, boky, a poslední horní partii. Když máme takhle klientku nachystanou, položíme ji na lehátko. Klientka se nám pohodlně usadí. A budeme ošetřovat partie, které jsme si označili. Nejprve budeme ošetřovat spodní část bříška. Pokud budeme ošetřovat bříško nebo jakoukoliv partii, musíme vždy použít membránu. Membrána nám slouží k ochraně kožní kůže, pokožky před omrzlinami, popáleninami. Membrány jsou různého typu. Membrány ETG1, ETG2, ETG3. Vždy záleží na obsahu gramů kryoprotektantů v membráně. Membránu otevřeme. Membrána je dostatečně vlhká na ošetření. Membránu si dáme na partii, kterou budeme ošetřovat. Musíme membránu dostatečně natáhnout, aby jsme tam neměli vzduchové bubliny. Po dání membrány si nastavíme přístroj. Na přístroji zase dotykový displej, nastavíme si program. V tomto případě dáme -5 stupňů. Vakuum začneme na 30 kPa, postupně budeme přidávat na 50. Z důvodu bezpečnosti pro klientku. Čas máme nastavený 45 minut, přístroj máme s předehřevem, nastavíme na 50 minut. Zmáčkneme start. Zde se nám ukáže v tabulce nastavení, které jsme provedli. Máme program číslo P2 na -5 stupňů, aktuální stav v hlavici, což je 30 stupňů, teplo máme na 37 stupňů Celsia, což bude prvních 5 minut se provádět, pak se nám přepne na -5 stupňů. Zde máme aktuální stav
vlastně vakua. Uchopíme hlavici. Dáme na místo určené, kde máme membránu, přitiskneme na bříško, dáme tak, aby jsme neměli zasažený pupí. Zmáčkneme tlačítko umístěné pod hlavici, jakoby pod hlavicí. Přístroj nám nasává na 30 kPa, které máme nastavené na přístroji. Po uplynutí čtvrt minutky zvýšíme na 50 kPa. Po uplynutí aplikace přístroj se sám vypne. Pokud nám nejde hlavice oddělat, pomůžeme si prstem. Hlavici dáme zpět do nástavce. Sundáme membránu. Může tam, klientka má místo červené, může tam být i hematom, může tam být jakoby tvrdlutější kůže. Je to tím, že je ta kůže prochlazená, kůže na dotek je studená. Můžeme je takhle lehce promasírovat, aby jsme snížili otok. Po uplynutí této aplikace klientka může přijít za 2 až za 3 měsíce na stejnou partii, na další proceduru. Pokud budeme provádět další nasátí, můžeme provést ještě ten den. Ten týžden provádíme na nejvýš 4 nasátí. Po uplynutí procedury klientka bude mít výsledek do 2 do 3 měsíců. Je úbytek tukové vrstvy 25 až 30 %.